To mě jako svíčka, vole. No, to je zásadu. Zastěžuju. Pojď, to če. Cože? Já proti lidí, no. A ty pičo, je hemlo, co? Hemlo, ty pindo. Ty pičo. Pojď, je mi piče a je hemlo. Je to mačuva pod. Hele, čte verš. Jdeme domů. Připravuje se řeč, než přijde domů. Jděte, připravte to na to půlnoc. Budeme na půlnoční otevřenou k sedrušku. Jděte pec, hosty je, vole. Jo. No, pecina, hosty, vole. Zvem tu flašku a švihy. A jdem. Zvem tu flašku a švihy. Ne, že vás nepřijelo výzvy. Pojď, jo, no, pojď. Jste se mi pochytali, už. Ještě měl přijet, policajt, vole. Já musím to dělat. Linhard. Tu flašku své. Jen pro ně rovně. Zvem tu flašku. Dělej, stávej, zase máš na zemi ty humáky. Do píče. Do, ty vole, stávej, ne, do píče. Stávej, ty píčo. No, jde to flašku. No, pojď to flaškou. Jde to flašku. Pak uvidíme, jo.